Že tam máme prej výročí partnerství, takže dneska je to výročí toho, co jsem dostal partnera na Twitchi, což může být kolik, tak 6-7 let? To je actually docela dlouhá doba, chat. To chci oslavit, ne. Od pátku jsem nepožil, ne, od soboty jsem nepožil alkohol. A jsem na to celkem hrdý, takže ani nechci. Jako první, co mi napadlo, je to, že to budeme oslavit, okej? Okay? Tak jako přiznávám, že první, co mi napadla, byla to, že to budeme oslavit, ale... Ne. Kam... Počkej. Jo, tady máme dřevo, okej. Okay. Počkej, já si dám monitor trošku dál. A píše mi moje snoubenka, možná budu muset jít za ní, čet. Vše nejlepší výročí hej, ale výročí partnerství je takový jako... Not interesting, víš, jako... I když chápu, že asi lidi, kteří jako streamou, tak to má jako asi... Jako úspěch, ale my jsme dostali zadarmo toho partnera, že jo, takže... Ve mně to nevyvolává žádný emoce. Kdyby to bylo výročí prvního streamu třeba. Kam tady někdo kradl u nás. Že tady někdo u nás kradl. Víte, jak poznám, že tady někdo kradl? Že Vítek byl nahoře, to znamená, že ten zloděj odcházel kam vrchem. Musím něco říct, co pak hlube. Můžu si dotřetit inf? Tady mám prázdný, než. Všechno všichni výročí partnerství, super, dík. Vycením velice. Co pak, co potřebujete, pane? Hele, mám pro tebe jobu jako kráva, kámo. No. Teď jsem na tom začal dělat já. Ale ty koleje dvojitý, jestli chcem dodělat až na spawn ode mě. Jako celkem jsem to rozjel, takže jako... Mám kolej tady 1100 a tady 1400, jako můžu, ale mám na tebe jeden požadavek. Nemám. Potřebujem vytrolit Galactuse prvně. Kámo, kolik mu tam chce? A tak to vem přes kanon. Já to nechci brát přes kanon, já si z toho chci udělat prostě 10-minutový videjko pohodový. Z toho budeš mít tak 8-hodinový, no. Jestli tam chceš položit milion bloků. Jak milion, asi si prostě pár natěžil a no, ty mu vyplníš barák a já mu tam mezi tím udělám nápis. Jo, tak to možná můžem, ale on se pak bude mstít i mě, chápeš? No ale to mě nevadí, ty budeš mít další konten. No, ale mě to vadí. Mě furt někdo trolí. A víš, co chci vytrolit, ne? Co jsem ti říkal. Vím, no, že ti ukrad ten... Není, zajdu do Nedru, já se uvedu v Nedru a pak to, jdem na to, jo? Yes. Počkej, já si jdu pro čokoládu. Dostaneš za tu čokoládu mimochodem. To je super, to jsem pak rád. To mi zachrání. Jak zapomněl jsi mi popřát, kámo. Co je dneska za den? A když jsem tě přál, když jsi chlastal, ne? Ne, co je dneska za den? Mi chceš říct, že je dneska Marka, Hrustina, vole? Ne, Marka je 25. dubna. No, tak vidíš. Co je dneska za den? Proč bys mi měl pořád dneska? Jako správný kamarád bys to měl vědět. Dneska je den, kdy slavím výročí partnerství s Twitchem. No tak to mě vůbec nezajímá. Mě taky, já jsem se věděl, že to dneska mi tady vyskočilo, kámo. Tak to mě třeba vůbec nezajímá. Ale já v tom chatu nemám nic jinýho a oni všichni spamujou vše nejlepších výročí partnerství a pro mě to není žádný jačími, protože já jsem partnera dostal zadarmo na Twitchi. Máru, už třeba třikrát se mi rozstroj. Jaký stroj? Bych ti chtěl říct. No, natěžení. Nepotřebuješ vajíčka? Ne. Mám jich tady nějak moc totiž. Kámo, blízky kudy máme moc. Už jsem tady... Kámo, zjistil jsem, že stroj můžeš poslat i jakoby z kopce dolů a ono to normálně těží. To jsi nevěděl? No teď jsem to tady dělal schody takhle. Proč se mnou Twitch to slaví třeba tím, že by dát 100% jeden měsíc, který slavem? Nevím, ale to by mohlo být, že? Mohlo by to být, no. Jo, Máro, ty jsi předtím nebyl, padnul mi nůž. Jaký? Falchion Fate. To je kolik, 450 Eček? 350. To jde. Ale aspoň něco, no, jsem říkal, že jako, jo. Hele, padlo to z nějaký skejsky, kde máš procenta na všechny nože. Poslouchej mě. Přišel za mnou to, Blade do chatu, a že otevřel konečně po hrozně dlouhý době nůž. Mhm. A on to otvíral, on otvíral 20 beden pro své sabíky, takže jim to musel dát do knihy. Takový měl nerva, kámo. Já jsem se mu tam smál hrozně. Já jsem chtěl do toho Nedru, veď. Ale jinak, Máro, ještě pak musíme vyřešit, no to vyřešíme. Nechci za mnou běžet do toho Nedru? Aha, to si ale musím udělat místo v inventáři, že? Mhm. Já ani nevím, jak to u něj vypadá, upřímně. Já se taky moc nepamatuju. A to vůbec nevím. A můžeme tam jít vlakem. Kámo, já mám zase bordel v inventáři. Ale možná, než přijdeš, tak já dám vyrábět asi další kole, protože 2500 nebo 3000 nebude stačit, podle mě. Jo, dej, a těch je co nejvíc, no. Já bych udělal tu dvojitou trasu, víš, jakože to bude super, podle mě. Mhm. No nevím, jak to budeme dělat jako potom. Na té cestě, která už je udělaná tady, ale asi to nějak půjde vymyslet. Vždycky to jde. Já jsem to taky vymyslel docela fajnové. Já tam mám i otočku rovnou. Víš, že nemusíš ani jako přendávat vlak, ale prostě to projedeš. Mm-hmm. Tak jak jsi dělal tu otočku ty předtím, tak jsem ji udělal i já, ale... Cukým máš cobblestone? Nebo stony si máš ideálně už rovnou vypálený? Kámo, teď jsem to, jako mám ho milion, no, proč? No, protože já nemám kabel. Aha. A tak... ono je to jako docela problém, víš, bez kablu dělat kole. Kolik potřebuješ stonu?
Já nevím, když mi ho pošleš třeba 5000, tak budu spoko. Tak já si sem přenesu tu poštovní schránku. Ne, jako reálně. Kam ti tam můžu poslat vlak a můžeš mi to nazbírat do vlaku? No to stejně budu muset dávat ručně, ale. Protože já hele, ten vlak prostě mám jindy, naplní třeba baťužek, vole. To bude stačit asi zatím. A teď já ti to pošlu poštou všechno zas. Mně se nechce vybírat z ty pošty. Tady to je náhodou lehký, vole. To jenom otevřeš ty balíčky u sebe ve skladu a ono ti to ty oči pozbíraj, že jo? Hmm. Když budeš mít plný invent. Bych mohl, no. Proč tam mám zinc nuggety, kam já jsem omylem udělal zinc nugget místo iron nugget. Já jsem retardovaná opice, kamo, z retardie. Umpa, lumpa, dibi, dibi. Kamo, to je teď jo. Všude, ty vole. Kam, jo, jo, on je to na těch TikTokích, že jo, takový to. Ano. Jak to popsat ten TikTok, kámo? Takový ten, který vypadá původně, že jako hodnej a tak, a potom najednou, vole, to se to, se to zešedná. Umpa, lumpa, dubadi, da. Kámo, slyšel jsi tu českou verzi toho? Jo. To je hrozně dobrý, čiže dám to dopustit, to je hrozně dobrý. Hrozně taky mě to na mě vyskočilo na TikToku. Na mě právě taky. Umpa, dobrý, už mi tady došel nějaký stone. Česká verze. Počkej, ale... Daniel Krejčí, tebo, no. Ale já pak musím ještě... No. Máro, do kolika ty dneska budeš? Díl, ne? Ty dneska budeš, že? Já možná budu muset za Snowbankou, protože má zranilou ruku a prý nemůže zvednout malýho. Já totiž musím na Pokémony, ty vole. A jaký Pokémony? No když tak já si od tebe ty koleje vemu. Toho, že Nintendo. V kolik? Mezi čtvrtou a pátou. Hm? Kelvin se má vracet z práce, tak potom, no. Hej, nemáte nikdo odkaz šet na tu českou verzi Umpa Lumpa, ono to na YouTube není, no mi to prostě vyskočilo na tom, na TikToku a tady to není, vole. Máro, máš poštu tam. Jo, ono se to píše Umpa Lumpa. To jsem moc nezměnil chat. Máš tam pár balíčků, Máro. Okej, okay, letím si pro ně. Chci přesunout postbox zase zpátky. Nechceš, som nemá ten tanec zatankovat, kámo, podle mě si mě hrozně proklel, teďko jako tím, co jsi napsal. Já děkuju. Kámo, proč tady máme emote, ty vole, nechceš, umpa, nemá umpa, ten tanec zatankovat, kámo, pojď, cuky, pojď se mnou přemýšlet. Nechceš, nemá ten tanec zatancovat. Překlad, kámo. No, to znamená... Ty jsi na tohle chytřejší než já. Tomuhle. Jo, ty mi dáváš přímo stony. Aha. No, když jsi chtěl stony, ne? Jo, chtěl, ale já jsem počal s cobblestonem, takže to, jsem to přišel vykládat ke cobblestonům. Jo, počkej. Oh, pozdral jsem to, nevadí. Ale jako jestli chceš, můžu ti poslat i kobly. Dobrý, kobly jen potřebu. Já jsem idiot. Já ještě musím vymyslet nějaký osvětlení, ale no. Dobrý, mám jít za tebou do nedru, jo, říkáš. Mhm. Asi jsem už vymyslel, jaký skupin mám to. Jaký? Našel jsem trojku ovce, kámo, 2.18 nebo 2.19. Stačí, asi vole. Za 300 tisíc, kámo, úplně v pohodě. Motorizace mě teda bude asi trošku mrzet chvíli, ale... Kámo, bohatě to stačí. Já jsem zvyklý na lepší motorizace. Ale prostě potřebuji rodinný auto. Ještě v kombiku si kup. Nechci kombik, ani kokot, fuj, daj se. Ještě v kombiku. Mrdlo ti, jdeme. To už budeš jasnej táta. Ani kokot, v životě si nekoupím kombika, kámo, jebe ti. Ty vole, to už ti budeme říkat papa, vole, Mára. Ty vole, nejlíp ovci v kombiku prostě. 2.0 TDI. Ovci v kombiku. Ty nebudeš mi věřit, ale oni se dělají horší motorizace než 2.0 TDI, kámo. Třeba 1.6 SI, vole. Držubu. Já mám 1.6 toho jeepa, že jo? Aha. Kokotko. Nebo 1.0 TSI je taky, že jo? Ten jeep není na rychlost, vole, ten jeep je, víš, pro rodinu. Kámo, rodinný auto, který ti žerají vlasy za jízdy, vole. Za kolik jezdíš, tak 10, 11? No, 8. A to musíš mít hodně volnou nožku, ne? No, pokud to nepálím zrovna, no. Když to, ale kámo, když počkej, na dálnici šlápnu... Počkej, to by to žili osobně, že jdeš na neutrál, nebýt, ne, ale poslouchej, když na dálnici šlápnu, jakože dupnu na pedál, tak mi to žere 18. Píčo. To je docela mrda, vole. A to já vždycky si tam dám, víš, takovou tu spotřebu, jak ti to ukazuje v tu chvíli, ne, danou. Mhm. A když fakt mám jako, vole, jako ten pedál na podlaze, tak prostě 18 to žere. Píčo.
To je mrda jak debil, vole. Tak v tu chvíli, když se podívám na tu osmnáctku, tak mi ta noha trošku povolí, veď, nebudu lhát. To chápu. Já nejvíc asi, co jsem měl, na 100, v E350, že to byl 3 litr, 180 kg, nevím se chvíli, jo. Já se u tebe rovným opravím, no. Tak tam jsem měl, nejvíc na 100, jsem měl 28. Tak to já jsem nedal, jakože na 100 jsem neměl tolik. Já jo, skurvený zácpy vyjebaný, kolem kámo. Kolem 9-10, no. Jsem měl 4 hodiny piču v zácpě, vole. Kámo, já jsem... Páru, jdu se ještě to, jo, opravit. Mm-hmm. Já jsem, no potřebuji ti dát meč, máš dobrý? Mám. Okej. Okay. Já jsem si ho udělal, okay. Kvůli tvý farmě, vole, bo já jsem tam chodil opravovat hodně často teď. Jak jsem těšil tu modrou píčovinu, víš? Já už mám celý hrad modrej. Dneska tam jenom mají ruka, no jasně, vole, to... Během jednoho dne, víš, během jednoho dne se vždycky ta ruka opraví. Město by trváce ve dvou, tak to má maximálku 140 a žere 5 na 100. To zní jak moje NSR-ko, tě. Třeba moje Kawasaki Ninja. Ty jsi mi odjel! Jo, já si jdu podívat za tebou. Moje já už jdu nahoru. Aha. Moje Kawasaki Ninja, 633, kámo, která měla 90 kW. Tak... Ta byla taky moc nežrála. Třeba když jsem to vytočil na 15 000 otáček, vole, tak tam byl do mé vír, vole, v té nádrži, v tom benzínu. To jsem žrála i děti u silnice, vole, který koukali. To jsem vycusnul tu nádrž za 80 km, kámo, když jsem to drtil plný kotel. A jako dalo no, se s ní ujet třeba 200-300, vole, ale jako fakt jsem to vycusnul, ne, ty jsem chtěl, vole. To nemé, ty jsi, kámo, ty za to sedl, nastartoval a ono to udělal. A byl na benzínce. Kámo, už se ti někdy stalo, že ti fakt jako došel benzín? Jo, nebo stalo? Nebo to jedno? Mm-hmm, tlačil jo? Jsem jak... Jaký vole, mě taky. Počkej. Ale mě těsně předtím, ty kokote. Mě těsně předtím, ty vole. Já zastavil před benzínkou. A Borec tam stál, netankoval si v klídečku. Na mě to exlo, že jo? Na kamo, mě to exlo, hochu. Kámo, nejlepší bylo asi, když mě to exlo, a dojel jsem na to, vole, dojel jsem na neutral, kámo, přímo ke stojanu, já jsem byl šťastný jako kokot. No to mě to právě, kámo, já jsem dojel k benzínce, ale tam byl takový mírný kopeček. Na mě to v půlce a už mi to tam nedojelo, že jo? Ty pičo, jsem šel za tím chlapem, jestli mi nepomůže to tam dotlačit a on. Já jsem si říkal, že máte nějaký problém, když jsem vás viděl. Kámo, mě než se to stalo, tak jsem byl ten člověk, který dojížděl, kámo, na výpady vždycky na benzínku, vole. Já taky, ano. Jak ono to píše ty palubovce, vole? Tam ti to píše, vole, prostě když máš třeba stovku. Mě to psalo pod 30. Ne, 60. No, všede, 60. No, všede možná. Tak to napíšeš, všede, no. Jo. A já vyjdu kolem benzínky po dálnici, říkám, pičo, další bude třeba 20 kiláků, to fitnu, tu projedu, vole. Říkám, hele, další bude 20, a pak jako už jedu na výpary, vole. Jo, taky jsem takhle jezdil, ale teď už mi to pípne a říkám, ty vole, musíme na benzínku, vole. Kámo, ale motorka mi keksla, no asi 3 kiláky před benzínkou, to nebylo moc příjemný, vole. A tak zase motorka je lehčí jak toho, vole, že jo. Tak motorku netlačíš, jo, zajdeš na benzínku, vole, natankuješ do kanistru, vole, no, a jdeš zpátky. Vole. Jako ten pičově natlačit tu 150 kilovou motorku, vole, ty si vlastně dotlačíš někam, vole, kde je to, že jo? Kde nikdo nestrazí, vole, protože to byla tma. A nechtěl jsem mi nechat zaplout, protože baterie, tomu to by mě taky, vole, aby mi došel benzín, přijde byla vybitá baterka, ne? To by mě třeba mrdl šulin, kámo. To by byla docela mrda, no. A to se mi dobrý, stalo, jdem udělat ten troll. Jo, jdem. Prvně do nedru musíme. Jo, prvně do nedru. Na úvod, že jo? Jo, na úvod. Takže Tamara bude stát, že tak jsem teď dlouho těžil, kámo, teď ty bloky. Kámo, to až uvidíš, jak vypadá ten les v tom nedru, ale se počíješ. Já jsem to viděl. Jo? Jo, já jsem kolem toho včera procházel a říkal jsem si, Mára, teď asi těžil. Včera nebo předevčírem to bylo, vole, teď se nejsem jistý. Jo, kdy písnička? Ano, to je ona, to je přesně ta cesta, jak kámo. Jak dotočíme to s Sukim a on půjde na Nintendo, tak bych dal tu písničku. Jo, tady vpravo něco chybí, ale tam ještě další jsem vytěžil. Jo, to jsem viděl. A oni furt na mě, protože já říkám, jaký dřevo tam mám dát a oni, kdy to žlutý, co má Mára z nedru? Protože jsem chtěl udělat takový ty fejkový stromy prostě, ne? A říkám, ty vole, to jsou ale houby, vy blbci! A tak můžeš udělat dřevo teoreticky, jako ne, já jsem tam dal ty klasický stromy, co jsou ty ohnivý. Tak jsem si dal na pozemek. Klepni můj Máro, zaběhu.
Tak já můj klepnu. Dobrý, pojď, odepisu jednu ruku, druhou ruku běžím, vole. Ty pičo, no ty pičo, dobrý, už jsem ho schodil, ale dělal mi chvilku problémy. Tak máme max tak hodinku. Možná Kelvinek psal, ty vole. No, tak ty pojď, to možná stíneme ten troll, to bude tak 20-30 minutek. Počkej, a zároveň možná stíneme to. Co? Počkej, ta mi píše, že jo, já se na to potřebuju podívat. Však máš dvě ruce, jednou choď a druhou odepisuj, ne? A jo. Dobrý, tak Kelvin to chce od půl, no, takže. Tak to si jdeme na pohodu. Uvidíme, yes. Jako ten troll stihnem určitě, a když tak ty máš potom... ty kole už jako dovedený až k tobě, tu jednu vrstvu, nebo ještě ne? Já jsem tam totiž ještě neprojel tím tou tvou mašinou. Ne, já to mám vymyšlený teďko, jak to bude, já ti to když tak ukážu a uděláme to pak. Ok. To předtím, než půjdu na Pokémony, tak ti ukážu, ty jak to chci. Ty jsi měl taky pěkný koncept, vole. Já vím, ale já jsem to připravil teďkon docela dobře, Máro, a tam u těch, co si udělal ty, tak uděláme akorát vedle toho druhou vrstvu nebo druhou jízdu kolejí, víš co? To je v pohodě úplně. Ty vole, kam až běžíme, kurva? No do ty fortresky, vole, chceš trochu čokolády? Ty pičo, vole, no já mám s sebou mrkve, to je v pohodě. A tak máš čokoládku po cestě. Umpa, lumpa, dimidi, na. Je nevím, jak je ta česká verze, co tam zpívá? Nevím, dej si tam ty gobliny, kámo, narvi si tam ty gobliny. Jo, narvi si tam normálně ty gobliny. Zelený, že jo? Ne ty z Nedru, ale ty zelený. A pojmenuj se Umpa Lumpa. Jo, to je ten plán. Tak to pust, ještě tak já to pustím! Oh, to radši nechci slyšet. Pozdě, již jsem se dal. Parvek si jeblej, jenom. Taky říkám furt, že jeblej. Au. Jo, Máro, umřel jsem Nedru, bych chtěl říct. Jako? No, prostě tam byly dva ty, jak se jim říká těm prasákům ostrým. Hoglini. No, akorát jsem přešel. To nebyly jako hoglini, to byly ty... Brutové. Tak ty tam byly dva a já jak mám jednu, tak ty jsi kokot, ne? Tak se tam dostanu já jako. Já nevím. A já jak mám tu jednu ruku skurvenou, že jo? Tak jsem prostě dostal přes držku. Umpa, lumpa. Já tam zkusím vyskákat, já se snažím. Čau chlape, jo, co máš, Ben Patropoc, Fire Aspect 3, jo? Fire Aspect 3, jako si ještě nemám, ty vole. Pár jako jsem jich tej Máro naspawnoval, neptej se, jak se mi to povedlo, ale když jsem těžil tu modrou, Common tak bych se spawnoval a já je nezbíral. Tu mám. Já ne, já. Umřel chudák. Umřel stářím, vole. Už jsem u tebe, Máro. Tak, mladý. Ahoj, počkej, já si potřebuji vypnout, já mám vyplý songy. Tak já to uvedu, jo? Jo! Počkej. On si ty udělal jako i portál? Vydrž, dostane se k tomu, nech to na to video, kurva. Dobře, promiň. Promiň, tak já se napiju rozpráda. Kurva. Můžu? Můžeš. Cuky, co tady asi chybí? Podívej se tady, Cuky, co tady asi chybí? Já si myslím, že tady chybí mozek. Nepřemýšlej. Práci no, první, mozek co... nám chybí. Cože? Mozek nám chybí tady v té dvojici. No, jo, chybí nám mozek a jedna ruka, ano, nebo respektive tři prsty, ale co nám tady chybí, Cuky? Myslím si, že tady bývá spawner. Ano, přesně tak, Cuky, tady bývá spawner. Víš, jaké je pravidlo mineru? Jo, nebrat spawnery. Ano, které nejsou obsazený, toto pravidlo platí hlavně na Nether, že jo, to víme. Všichni to víme! A tady tohle je spawner, ke kterému mám svůj, jako, svůj citovou vazbu, protože je to spawner, ke kterému chodím vždycky, že jo, když potřebuji Blaze Rody, anebo Blaze do Blaze Burnerů, že jo. Jenomže ten spawner najednou zmizel. Víš, já to nemám jako nejblíž od svého baráku, je to nějakých 1000 bloků. No tak to je kousek, to máš za rohem, to je jasný, že to je tvoje, to já bych No jasně. A já jsem si říkal, že vynícha najdu tím, že stoupím do tohle portálu, Cuky. Ano, tak do něj vstoupíme. Tím, jak jsem do toho portálu stoupil, tak ne, že jsem nenašel vynícha, ale zjistil jsem, že jsem někde v prdeli. Ale! Naštěstí, no. Cuky, tak mám velice dobrou komunitu lidí na Twitchi, twitch.tv.marex, kteří mě nasnečovali, že někdo tady na Mineru si dělal Blaze Farmu. Ojojoj, počkej. Ty tady je výtah, chlapáku. Proč je tady? No to nevím. Kopni dolů. Kudy se jde jako dolů? Tady, tudy, podle mě. Tak tudy taky ne. Proč je tady tohle?
Nevím, kdo by to dělal? To nevede ani nahoru. Počkej, to ani nevede nahoru? No nevede, ale proč? Já už nevyskočím. Tak já se tady budu koupat, Máro, pak mi řekni, jo? No, každopádně, jdeme se vrátit. Jo, děkuju. Jo, každopádně, jdeme se vrátit. Bylo mi nasničováno, že jeden takovej záhadný Umpa Lumpa, takže si dělal Blaze Farmu. Pojď, půjdem cestou zatím ke mně domů. Zkus si typnout, kdo by to mohl být. No tak jako, jelikož tady většina lidí... Pojďme vyřazovat z metodu, pojď. No dobře, takže gamer, ten by to nedělal, jo. Kelo, ten je schopnej na to, aby udělal takovouhle farmu, ale myslím si, že ten jede spíš stavbičky. Jo, mu na to taky můžeme rovnou vyřadit, ten jako, hele, technický věci, to je... Na to je moc hloupej, jasně, pokračujem. No, koho tam máme potom dál? Jste začal mi, když jsem viděl, když domů na malém najel náklad, jak v autoškole, v pohodě. Javo? Po Botman to nemá ani smysl. No, Javo? Javo, hele, ten si taky myslím, že by to neudělal. Přece jenom, hele, on je ze Slovenska, jo. Ono, kam, ale víš, kdo by to mohl udělat? Pedro. No, kdo? Pedro. A ten jo, ale. Ten jo. To by mohl být jeden z viníků, ano. To je taky jeden takovej z těch, co dělají ty technické věci, jo. Vím, kdo to byl! No. Clarissa, určitě. Jo, no. No. Ta udělala další růžový barák, podle mě. Podle mě ani to ne. Já jsem tady ještě neviděl od té doby, co si udělala růžový baráček. Ona udělala růžový dům a od té doby, ano, máš pravdu. Já jsem tady jako neviděl moc lidí. Jako Maty, hele, nejvíc tady bývá Maty, Moon, Maty a Gamer, Galactus, Kelo, Pedro. Javo, Galactus, Pedro, já, ty. No a to je všechno, co tady tak jako býváme hodně aktivní. Kalo, doslova si vyjmenoval všechny na Pedro, kromě třeba 5 lidí. No teď jako přece jenom, hele, Mori, Lipo, Botman, tak ty už se tady dlouho neukázali třeba. Mhm. Jo? Potom máš, kdo tady ještě je, kdo se, Davík, Kelvin. Mhm. Ty už jsem tady taky neviděl, ani nepamatuju. No máš tady víc lidí, který jsem, Clarissu jsem tady dlouho neviděl. Nudličku jsem tady viděl jenom jednou, kámo. Nudličku, já dvakrát už, dvakrát. Já jednou mám, že tady viděli jsme jednou nebo dvakrát, podle mě jednou, že? Já dvakrát jsem viděl. Dle mýho názoru jednou jsme ji viděli. No takhle, tak jediná ženská, která tady aktivně hraje, tak je to, že jo, tak je Bright. No, tu jsem tady taky dlouho neviděl, ale. Abych jako nebyl takto, tak tu jsem tady taky dlouho neviděl. No jo. No a ještě Vita, no, a jo, Vita jsem tady taky dlouho neviděl. Jo, je pravda, že místo Vity, tady většinou hraje jeho stará, kámo. Aha. Víš, jak jsem to zjistil? Aha. Přišel no jsem... ale Máro, počkej. Teď přicházíme k závěru, že jo. No ano, myslíš, že to byl Vita? Může být. No Vita určitě ne, že jo. Ty prostě lidi, co ty nejsou tak aktivní, ty by nebyli, neměli sílu na toto dělat. To je pravda, počkej, já vedu do přízemí za tebou, možná bys mohl nastoupit ke mně. Počkej, víš co, já si otevřu Mindweb, aby jsme viděli, kdo tam všechno je. To bude úplně ideální, podle mě. Dobrý. Děkuju. To si potvrdil. Ale Gamer teda jsme říkali, že ne, Kelo jsme říkali, že ne, Javo jsme říkali, že ne, Pedro možná. Ment, ten podle mě ani nemá strašný modpack Mindru. Ten asi to nebyl. Jsem se ještě nepřipojil, no. Moon to asi nebyl, Citron pochybuji. Cuky, ten má teďkom kriplu ruku, ten to asi nesebral, ten, to by se nechtělo do většího projektu. Mori, Botman, Lipo pochybuju. Big je na to moc hloupý, hlavně je teďkom někdy v zahraničí, takže ježiš, tam než se dostane signál internetový. Magician podle mě taky ještě nebyl napojený na serveru. To jsem taky ještě neviděl. Vita to podle mě nesebral, Bright to je kamoš, ta by mi to neudělala, ženská jedna šílená. Davík ten to nenapojil ani od té doby, co zmizel ten. Hajzeta jsem tady ještě neviděl, jo, viděl jedno možná. Galactus, Takovej Galactus. Počkej, co jsi to řekl za jméno? No Galactus. To je jasný, kámo. Vždyť ten přenášel i Nether Stars, ty vole, na Miner dvojce. To je pravda. No. No nic. Hele, já mám tady vymyšleno něco. Pojď sem. Ukaž. Pamatuješ, ukaž. Jak jsme se bavili ohledně toho, jak jsem ti tam dělal tu věc, že tě štvalo něco určitýho? Já jsem si netěžil trošku dřeva. Kámo, ale to ještě uděláš na plenky, chápeš? No to udělám ještě na plenky, tak si vem půlku a jdem. Tak ty jsi magor, ne? Dobré, tak Mára nám zmagořel mezi tím. Dobrý, no a kam jdem? Jedem do prvního, do přízemí jedem. Dobře. A jinak počkej! Galactusi, pokud se koukáš, já jsem v tom nevině, byl jsem donucen násilím. Tak dobrý, můžeme jít. Myslíš, že jí to bude věřit? Kámo, legit, ty vždycky někoho donutíš násilím. Zamával jsem Pedrovi dvakrát.
pro jistotu. Chápu. Zamával si i za mě totiž. Hele, že já mám jednu ruku, chápeš? Za prvý jsem ti nedomítil násilím a za druhý jsem ti chtěl něco říct. No. Včera se mi normálně stala jedna hrozně kuriozní, nebo dneska ráno, jak jsem šel spát v jednu ráno, tak jdeme tomu v jednu ráno, tak se mi stala jedna hrozně, musíš do zádu. Já jsem chtěl k tobě, ale. No. Kamo, dneska se mi stala hrozně kuriozní věc. No. Já jsem normálně, sedíš? Můžeš jet, no. Já jsem normálně nespal, ale víš jak usínáš, že zavřeš oči a usínáš. Tak já jsem v tom procesu usínání, se mi normálně zdal sen a já jsem byl schopný si otevřít oči a zase zavřít, kámo. Aha. A já myslel, že si usnul s otevřenýma očima. Ne. A kamo, když jsem v tom snu chodil, tak já jsem měl hrozně divný pocit vždycky na té části těla, kterou jsem zrovna hýbal, kámo. Já jsem třeba pohnul krkem a měl jsem úplně mravenčení v krku, kámo. Že jsi volal Evilovi. Ne. Ale kamo, to bylo hrozně zvláštní. A nevíš, víš, jak usínáš prostě a přemýšlíš nad něčím. Tak mně se to promínilo prostě v sen, kámo, a bylo to hrozně. A já bych to ani nepoucel jako lucidní snění, čet. To bylo fakt jako něco mezi. Prostě Mára byl v nebi. Ne, bylo to kam hrozně zajímavé. A mně se hrozně dobře pak usínalo, protože když jsem třeba pohlnul, tak to mě prodal takový zvláštní pocit, ale takový zvláštně dobrý pocit, kámo. Jinak já jsem ani alkohol neměl tento týden ještě, a to už je úterý, ty vole, čet. Co děláme se svým životem? Já udusíš mě, schodil jsi mě. Já umřu. Chceš tady vypadávat? Já umřu. No, ale já jsem jel dál. Poč. A kde jsi jako umřel? Kamu, kde jsi jako zůstal? Počkej, kde je Cuky, vole? To je ten strom, který jsi mi nezničil, vole! Já to vím. Počkej, kde se může dusit? Já jsi v tom cripple stromě, že, čat? Tady. Či? Tady, jo. Zkus napojit? Není v kolu. Dobrý den. Páro, víš, co je nejhorší? Že to je strom, který jsi měl odstranit ty? Ne, že já na tebe mluvil. Kámo, já jsem na tebe taky mluvil. Já jsem, vole, slyšel ten strom a říkám, Cuky, můžeš se připojit, pojď. A nic. Já říkám, Máro, není to stone, je to nějaký dřevo. Já na tebe. Hele, Cuky, je to tenhle strom, asi jo, viď? Tak se můžeš napojit, zkus to, vole. Cuky, zkus se napojit, vole. A to je bůl. Mně než to došlo, ty pičo. A taky mi to chvíli trvalo, taky mi to chvilku šrotovalo, vole. Já říkám, proč neodpovídá a já pak, ty vole, držte hubu, že? To bylo mi to úplně jasný, vole. No musíme si nějak dostat do vlaku, ale. Hele, ono stačí, Maro, když tady jak máš rovný ty koleje, jo, tak pravda. Na ně stoupneš a ono po nich pak můžeš jít. Tak, ale jenom po rovných, no. Ale jenom po rovných. Dobrý, jsem tam. Jo, tak pojď tady, lehčí. Pojď tady trošku, semkaj trošku. Pojď semka. Já jsem nemohl zatočit, víš, takhle to bude jednodušší. A teď já tam doskočím takhle. Jseš tam? Počkej, jsem vzadu, jsem na střeše. Možná průser, ty vole. Počkej. Dobrý. Nice. Sedím, ty vole, my jsme jaký skills brothers. Ale koukám, že Braid hraje, koukej na tu zeď, jak jsi dodělala vlevo už docela. No spíš viděl si, co tam udělal ten Maty, ty vole, zmagořenej. Neviděl. Ty vole, to ani kolem toho, on nechce, aby to bylo vidět na streamu, jo, takže já jsem tam proběh omylem a nic jsem neřekl radši o tom. Jo, omyle. No ne, fakt, protože počkej, já jsem dělal ty koleje, ne? No, ten Umuna? Ten druhej. Jo. Hmm. Real Maty, myslím, že to má, nebo něco takovýho. Hele, aktuálně se nacházíme u... Jo, už jsme tady, jo. Ano, už jsme tady, u Galactuse. Pojďme se podívat, jestli tu má nějaký Blazespawner, co ty na to? Protože jo, ten Blazespawner nejde dát do bedny, že jo? To nejde prostě, takže ho musel někam přesunout. A on bydlí tady. Kamu, proč ty má takových knížek, si hraje na studenta, ne, ty vole, blbec. No, dělá chytrý, jo, blbeček. Tady je cosi. Jo, tady má cosi? Sklad, no tady nahoře, v ty černý věci, tady. Jo, já musím nahoru. Tudy, já, on... jako tohle? No, sklad, že jo, jeho. Což je docela zajímavý sklad upřímně, kámo. Jako jo, no. Je divný, ale zajímavý. A tady se jde dolů, tak, tudy. Tady je díra, když tak. Tady má to, tady má šikanu na gobliny, že jo? A kudy tady jako vyleze? Tady je další díra. Ven, tej odsaď, proč, tady co má to trading má za dům? Já nevím, co to má za dům, vole!
Tady kámo, má... to je úplně... Co je kurva tohle? To je úplně brain dead, to je automatická farma na to, že jo? Jo, to je ta insta farma na mrkve. Jo. No počkej, ale jemu to musí vést ještě někam dolů, kámo, protože tady musíme někde ty blaze. Já ne... Hochu, já fakt netuším, protože tady... Tohle to je normálně bordel jako prase, ti chci říct. No ten. No ty má zombíka. Au. On ho má zavřenýho chudáka. Který má vodu takhle divně. Nevím, já tady přemýšlím, on tady prostě, já nevím, on, v to, on to má... Kámo, co... Co... Jako můžem skočit možná dolů k bík... No už tam letím, vole, pomylem. Já jako upřímně, tady v té garáži, nebo jak to nazvat. Já fakt nevím, to má tak nesystematický. Oh, tak... My musíme skočit dolů, jak je ten beacon, který má vodu dole, kámo, na drop. Počkej, dolů, jak je ten... Tak vydrž, hochu, pro mě teď, já jsem tady... Nevím. Dolů, jak je ten beacon, tam má vodu na drop. A to já stejně nepotřebuji, já mám boty, ale... No taky, ale... Když se dostanu domů... To nevím. Ale už jsi dole, koukám. A tady musíme někde farmu na blaze, ne? Teda v tom... Hele! Hele! Už to vidím. Taky no, to vidím, to bude ona. Tady to vypadá... Možná. Počkej, to je nějaká... Tak to není ona. Vole, to je nějaká firma tady. Kámo, já jsem... No tady má těžící stroj. Já jsem zmatený jako kot. Kámo, to já hej, taky. Hej, čete, kde má tu? Tu fa... On má perle, hálce, perle nahoru, jo? Tak to je dobrý, to se nám hodí. Hmm. Tak to je... To ono, se tady, tady on staví těžící stroj. Čete, kde má ty blaze? Hore? Já si spíš myslím, že se mu rozpad ten stroj. Kamo, jak já se dostanu nahoru, ty magore? Já nevím, já se vracím. Kam to přived? No, hodně šestí. Já nevím, já to tady vylezu skrz horu. Já na počkej, to peču. Já přemýšlím, kde má ten můj spawner? Protože on údajně ho měl mít tím, sorry. Že prý měl Blaze farmu, ale Blaze farmu tady nikde nevidím. Burnul jsem já mu stroj nevím, a polkom... rád, se ubíknu. Hele, tohle je ale Blaze burner, to není Blaze spawner, chat. Půjdem na minimapu, jsou... jestli tady nepůjde. Kámo, jestli ti blbě poradili, tady ty pepíci tady. No tak ty bůračky, no. Jestli mi blbě poradili. Má ho hore? Ale kde kámo, hore? Ale kde hore? Kámo, já jdu vylejzat lávu, já na to peču. Já se jdu kyblíkovat lávou nahoru prostě. Zapálil jsem creepera. Hore, jako tam byla ta voda. Dobře. Tak schválně, hore. Na dobrou slovenčinu, či? Či čet? U loní? U jakých loní, vole? Kámo, loni, u, že to tam u měl. U koní, prý nějakých. Ne, jakože loni to tam měl, ne. Galatius se bral spawner z jiné fortresky. No ne, protože zmizel z mý fortresky. A jiný nezmizel. Jiný nezmizel, no. Zatím si nikdo jiný nestěžoval. Kromě mě. No tady je voda. Já se snažím vylíst. Kámo, kdyby to tady nevypadalo, jak kdyby mu tady vybuchla, kámo, atomová bomba. No vypadá, kámo, jako sorry. Galactus vždycky stavěl dobrý stavby. Teď? Nikdy nestavěl dobrý stavby. Mě zajímalo, co se mu stalo, ty vole. Hele, tady? Kam jsem doles? Kámo, tady má jaký hrob, ty vole. Jaký hrob? Proč tady má hrob, čede? Nevím, prostě ty má milion torčí, kámo. Kámo, spíš mi vysvětli, proč tady má cestu ve vodě? Já nevím, podle mě je vožralej prostě, když staví teď. Já chápu, že to má kvůli rychlosti, že jo, protože má vole ten. Něco, ale... Kamu, pojď se podívat sem? Já kamu vůbec... Co to já je? Vůbec ne... Počkej. On tady jenom dělá řeku, vole! Co stavěl tady? Já jsem se máro dostal do nějakých jako spekulací vede? Tady. Tady má ender čestku. Použil trident. No kdyby použil trident, tak tady má dva bloky vysoký. Máro, už jsem vylez někde nahoře. No, kde jsi? Našel jsem medvěda. Medvěd umřel v klidu. Už běžím za tebou. Někdo mi napsal tyto souřadnice. Minus 1123, 8632. Ale pojď se na něco prvně podívat, vole. A já nevím, kde seš, ale. Já už běžím k tobě, počkej, já ti vidím já na mapě. Já mám minimapu, ty blbče. Čau, Cuky. Pojď za mnou. Dobrý. Pojď za mnou. Kámo, já ti musím ale počkej, počkej, když už jdeš tudy, počkej, pojď sem. Čum, jo. Vysvětli mi, kdo má něco takovýhleho. A co to je vůbec? No, nevím!
To jsem objevil, když jsem vylejsal, vole, prostě. K čemu to je? Prostě proč? Já nevím. A tamhle ten hřbitov těch torčí. Kde? Koukej, tady když půjdeš tady takhle dozadu, no, tak nevím. Tam až vidíš? Proč prostě? Já nevím. Galet... Já mu přestávám rozumět. Kamu, Galactus jako... je hrozně nevysvětlitelný stvoření, všiml jsi? A proč je ty ta kost jako? Proč je ty kost jako? Já nevím, ale já mám ještě horší věc. No tak to možná ani nechci vidět, já možná radši jdu pryč. Hele, pojď sem. Kde ono počkej, to bylo přesně? Počkej, tady. Kde to bylo to tamo. Korito? Já nevím, počkej, ten Galactus... Počkej, já nevidím. On to má možná efektivní, ale jenom pro sebe, víš, že jako ostatní to mají prostě jako pro ně to neefektivní. Vodu? Nevidím. Já jsem si měl na mapu. Takže v jaký je to úrovni? Trošku doleva ještě musíme. Tamhle jako. Slyším vodu, možná. Slyším vodu. Jo, takhle, ty máš tady někde. Jo, jo. Tady! Okay. Šum na to! Co to... Víš, kam to vede? No vede to do baráku tudy, jak jdeš. Ale na druhou stranu nevím. Mhm. No, tak jsem rád, že já se tady odsaď nedostanu kolik proudu, ty kokos. Pojď, ještě kousek. Prostě víš, jako... Kamo, taky... já se cítím, kdybychom byli lovci duchů teď prostě a byli v nějakým opuštěným menšnu, vole. A točili jaký diskry videa na TikToky. On to má 1123. Fakt jako, já nevím, fakt jako divný. Pro něj to je asi efektivní, ale on je jediný 632, člověk, pro kterýho to je efektivní. 632. Počkej, co to má nad tím barákem? Máro? No. Našel jsem spawner. To je můj spawner! Koukni se na ten barák. A jo! Vidíš to nad tím barákem? On mi ukradl spawner, abych si to udělal píčo střechu! Já úplně jsem se podíval, říkám, co to je? On mi ukradl spawner, aby si to udělal střechu! No. What? Ještě jsem se podíval tím směrem, ne? Říkám, ty vole, co to tam visí? To není on? Počkej, co? Počkej, co to je za spawner? Tam se točí něco jinýho. To je na skeletony. To je ale na toho... Ježíš, to je z pyramidy. Takže on krade spawnery po celým! Ne, to je normální skeleton. To fakt? Tady píše. Já jsem viděl, že má meč. No má meč, no. No, ty říkám, to je ten z té ale pyramidy. Ale tady je normální skeleton. A počkej, tak no. Kde, počkej, já tady mám rozhled docela. A kde je jako ten spawner? Někdo mi psal ty souřadnice. Minus 21, 87, 684. No 684 je tady. No minus 121 je málo, ale. Minus 121 je daleko, vole. To je hodně daleko. Akorát, to jako to kam, kamo, on si tej, on tej krade spawnery za prvý, za druhý, zabírá celý miner pro sebe. Kle by to nešlo teda. Ještě, že to trolí Mára, ne já. Minus 121. Minus 121, jo. To je hodně. No 1121, jako vole, nebo 1021, aha. Sorry, takhle. 1021, tam jsem. 632. To je taky daleko, 80... nebo tak je to daleko. 632, když jsem tam? 632, no ale to myslím Zetko, Y. Y-ko je 80. To je někde tady, ne? Jako nic tady není, vole. Takže někdo lže. Něco jsem slyšel, a to byl možná medvěd. To nic není. Jo, minus 121, Tak okilčil no, jsem se... No, jsem ti to říkal. Takže tudy. No nic, udělal jsem Galactus svůj menší díru. To nevadí. To nevadí, krade spawnery. Krade spawnery. Přesně krade spawnery. Tak. Hrozně bych si zadbal. Týbu! A už se nenapiješ. Jsi píči! Už se napiješ. Jsi píči, už se nenapiješ. Minus... 121, to je někde tady. No to bude tady. Tady no. 630 kolik? Můžete se zapsat, že jsem tupec! Jo, slyším je! A napsat ty souřenice! Máro, slyším je! A jo? Tady jsou někde. Mám je! Neskákej, tam neskákej. Já nehořím, já jsem v pohodě. Dobře. Uděláme jednoduchou věc, jo? Ale já hořím, píčo, teď jsem se uvědomil! Tak pojď tudy, teď tam máš vodu, pojď za mnou. Jsem ti otevřel dveře, pojď.
Pojď Máro, pojď, no, pojď. Ne, počkej. Já si ten portál chci vrátit, vole, totiž. Jo takhle, ty si ho chceš vzít. Jo, vy kurvy. Dobrý, zdravé, zdravé, zdravé! Pojď, pojď, zdravé, pojď. Zdravé, zdravé, zdravé! Dobrý, je to zavřený, Máro. Tak. A odkud on tam leze teda? Tudy. Tam on to tady má fakt jako úplně jako roz... Máno. Hele, pojďme do Nether portálu, odnesem tohle rychle domů. Hele, tak začni se tím z výstavbu, já to odnesu akorát do Netheru. Když chce se okay. Mi to teď nosit do Netheru? No, odnesem to pak? No, teď můžeš si to tady položit, jo? No, já neskouřím, třeba les, když tady položím. Nevím, tak to osvětli, ne? To by neměli z to. Já nemám světlo žádný u sebe, máš torčky. Já mám torčky. Já to zkusím položit tady, dej tam torčky. No ale dělej. Počkej. Přidej! No, kámo, já asi dobrý, ty vole mám ruku. Polož to, polož to, polož to. Yeah. No dobrý, to už by neměli vylíst. Snad ne. No cashmany první věc, kterou bych mu zlikvidoval, je tady ta farma, jo. To je jako... Tak já jdu dolů. Tak se mu postarej o farmu, já jdu tej trading, okay. Vole. Vyřešit. Okej, okay, okej. Okay. Já přemýšlím, jestli mu tam být toho chci dát jako fakt hodně, jestli chci být fakt zlej za ten portál. Tady já to dělám na tebe. Co? Jako dělá to Mára, jako je zlej, Mára je zlej, takže... Aha, takže najednou to děláš, já jsem ztratil, kde to bylo, kámo. Jo, tady nahoru. Ty vole, ten bude mít nerva. Dostal, kámo. Ten bude mít hroznýho nerva. Bude mít nerva, protože tady má jenom 15 Blaze Rodů, vole. On se moc nesil nagrandit. Což docela zlej. Kamo, ale tak když je nějaký pravidlo, tak se na to pravidlo nebudu porušovat, ne? Kápu. Kápu, Máro, no, rozumím tomu. Tu jsou blazy, ti nefungují na torče, fakt? Kámo, spawnul se, slyším, jsou tam spawnutý dva, Máro. No tak já jdem asi pryč, ne, co tam nic nestane, radši. Jo, odnes je do Netheru. Okay. Odnes je jenom za portál. Jo, jdu na to. Když slyším, jak se dostanu nahoru, vole. Já nechápu, jaký tady má systém jako v tomhle vůbec. Já taky ne, já mu taky vůbec nerozumím, gámo. Ty kámo, se mi jde v prdeli zas. A kde je portál? Nevím, ale už tam střílej, Máro. Já vím, střílej po mně, vole. Aha, tak dobrý. Počkej, kde je portál? Vidíš, nevím, kde je portál? Má koně. Ne, já nevím ani, kudy jsme přišli. Vlakem, vole. Jo, vlakem ty vole jsme přišli, ne? Kde má portál? Nemá ho někde dole u tebe ten portál? Já netuším, Máro. Chci podívat ven, jestli není venku někde. Kam prosím nemá portál, ti říkám. Hele, koně jsem tady nechal aspoň dejchat, ať může Máro, jo. Kámo, nebyl to ten portál v tom podzemí? Jeho? Ne, to je blbost, my jsme smyšli na druhou stranu už, ne? I když on má divný cesty, takže může to být jeho klině. Jdi si do vlaku, no ale on tady nemá nádraží, takže my to nemůžeme do vlaku čet. Nic si zjema, kde je portál, vole, jebnutej? Jako někde ten portál být musí, ne? Jako my pak můžeme jet s tím v ruce, jo, ale... No a teď to potřebuji někam dát. No právě. Tak jsi to mohl vrátit do té farmy. Já už jsem se do ní nemohl dostat, takže jsem se na to vysral. Chápu. Já tam prostě na druhou stranu, kde nejsou stromy, kde není jako riziko, že se něco posará. Chápu. Ale otrám pod vodu, ne? To se nebudu spomínat, že bude pod vodu. Nebo no. No každopádně, tady bych mu nechal nápis na tyho cestě, ne? Nech mu, nech mu. A co tam mám napsat? Spawner otazník? Můj spawner. Vykřičník spíš. Tak jo. Prčic. Jo, on tady má ty hobity. A tak les ještě jak zasadíme potom, to je v pohodě. Volej hasiče. Je, myslím si, že bude mít radost. Proč? On tady má ty, jak se tomu říká, ty item píčoviny. A to však ty nehoří? No ty nehořej, ale já jsem mu tam dal tejto žlutý dřevo, víš? Mi přišlo, že se mu to tam hodí. Aha. Ale to jako nebylo chtěný, no. Chápu. Myslím si, že tě Galactus bude hrozně proklínat, já bych dělal to samý. A on jak se bude snažit tou sekírkou a já vím, jaký to je peklo, že to nefunguje. Ne, to se ti...
Možná mu tam toho nedávej až tolik. Ne? Já jsem teď těšil jeden blok a není to ideální. Není, já vím. Máro, myslíš, že tohle stačí? Já nevím, kde jsi. Počkej. Já jdu k tobě. No to bej tebou nedělám, vole. Dal jsem tam toho hodně? Ne, jenom pár, že jo. Kam on tě bude nenávidět, to není tak, že bude nenávidět mě. Ale ty jsi to chtěl! Tak jsem udělal, co si po mně žádal. Jako není to až zas tak moc. Ne, jenom je to plný, kámo, to je to nejhorší, ono to není jako prázdný. Helena, já ti půjčím ještě pár staků, kdyby jsi chtěl hrát. Ne, já už nechci, ty jsi mi to... Hele, koukej, tady dělám ten nápis. Já mu teď dám jenom sklad dokola, kámo, mu ještě dáme. Jo, tak jo. Aby se neřeklo, vole, jo. Protože tady to je fakt debilní dřevo. Jako zase nechcem šikanovat tolik, jako tady u toho stráví třeba 20 minutek a bude to mít podle dřevo, mě. Ano, tohle dřevo je taky jako mrda. Počkej, nech to jenom do tyhle výšky, do tyhle jenom. Jo, vidíš, jak se to těží debilně? Ne, těží se to úplně v pohodě, podle mě. No, vole, já to těžil, že jo. Já vím, jaký to je. A uděláme tady smelíka. Ale on když veme stroj, tak on to má během chvíle jako to. Koukej, jak chceš mě? No hele, má radost z toho. No jako chytne rapla, no si myslím. Já si myslím, no, jestli mi bude vracet tento prank, tak já budu jako bez toho, bez bráku. No. Já si taky myslím. Jsem mi jako vypálí, vole. To totálně rozebere, ty debile. Kámo, nejlepší prank by byl, kdyby mi někde, vole, odstranil šaft, kámo, a přeslal by mi všechno fungovat a já bych byl hrozně zmatený. Kámo, tam, kde máš ten vlak, Máro, udělej ceduli, ne? Však tam píšu napis. MU je tam. Vidím. Můj. Aha. Pojď, můžeš dělat se mnou. To je magor. Já nemůžu psát. Hej, on je to tady hrozně dobře vypočítaný, víš? Že že vždycky mám jedno písmeno, takhle na dvě ty torčky. Chápu, hej, to je chytrý. A tady někde dáme spawner. No to si musíš napsat ty, Máro, já neumím psát. Tady bude jedna mezera, tady bude S. Já ti tam dám kroužek na tak tady udělej P, tady udělej P. Tady udělej P. Kde, tady? Tady. Tady. Tak, ano. Jak se píše S? Už jim. Blbě. Jak to máš vysoký? 1, 2, prostě uvidíš. Hele, zkus jako kamočet, to jsme nenapsali všichni se do chatu. Počkej, já potřebuji nějaký jiný blok, ty vole. OK. Tak to se mi vyšlo úplně nádherně. SP, takže tady bude A. Dobrý. Možná je to krátký, že? Jo, o jeden blok. Do prdele, vole! Kámo. By to vypadalo blbě, že jo? Jdou z toho udělat schody? Ty vole? Já to poje do špičky, víš? No to si píš jedou! Ty pičo, mám udělat poje do špičky. A po mně schody se ničí už dobře. To je podle mě jenom tohle dřevo je zabugovaný, podle mě. Je no. Ale to je na tom to krásný, kámo. No to je skvělý, fakt. Já si to užíval, Máro, když jsem to těžil sám, tak jsem si to fakt jako užíval. Teď je N jako... Zdeš no, nějaký slovo na N na čtyři písmena? Jsem. Ne, vůbec. Já jo. Chceš ho slyšet? Ne. Nádr, vole. Děláš N, jo? Jo. Takže já dělám E, abych měl zvládnout. No jo? Ne. Mně se zdálo trošku jednodušší, než teď, když už ho dělám. Hele, jde trošku shaderem, hold to prostě nevyšlo, no. Ne, vypadá to dobře docela. A teď H. Teď poslední písmenko. Ty pičo. Zdrej! Ne, vlak, můj vlak, musím vzít vlak, počkej! Dělej! Dělej tamhle ten spawner, ve vodě!
Tamhle, bravo, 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 vemo! No tak já ho vemo, brát, Andrej! Vemo! Ty debile! Vemo, asi jak? Já ho nevidím! Tam dolů, tady před tebou! Vemo, Andrej, dělej! A jak se to, kurva! Dobrý, mám ho. Startu, honem. Ty pičo, já nemůžu, Máro, já nemůžu! Ty pičo, kde? Nevím, dělej. Já běžím, kámo, snažím se. Ty vole, já vůbec to nemůžu ovládat. Dobrý. Sedíš? Sedím, jenem, dělej, zdrej. Dělej, ty vole, dělej, ale. Jedu. Ty pičo. Dobrý, myslím si, že Galactus bude překvapený, co se stalo. Dobrý. Tak to bylo o chlup, Ale nemáš tam to R. Ty vole. No, kámo, kdo by se pojil v tuhle hodinu? Já nevím. No tak je tam můj spawn, ne? Můj spawn, asi mu to dojde. Asi by mu to mohlo dojít, ale nejsem tam podepsaný, což mě trošku mrzí. Ale předpokládám, že mu to lidi napíšou, takže to bude v pohodě. Jo, stihl jsem se i zavřít, aby mi sem nevlít, víš, kdyby byl naštvaný hodně. Ty vole, tak to byly tlaky, ochu. Ty vole, myslíš, že nás slyšeli, jsme řvali, že utéč! Ne, kámo, ale představ si, že se připojíš a slyšíš, zdrej, dělej ber spawner, dělej je ve vodě, dělej! Jo, to je bouračka, no. Jako jestli nás slyšel, kámo, tak ti říkám, že mu rupne cévka. No to jako ano. Ty kráso. To normálně by mi bylo líto, že to nemá natočený. To true, no. Počkej, zamavím, jakože nic, kámo. Jo, to bych měl vlastně, a jo. Sorry, nic se nedělo, my jsme jenom zdrhali. Tak pojď, odnesem ten spawner, mám vzít já nebo vezmeš? Asi já, že, když máš kripl ruku. Já nevím, jak se pokládá, já jsem nevěděl, jak ho sebrat, ty blbče. Pojď, dej ho vrátit na jeho místečko. Ach jo, vole. Ty ho jdeš dát zpátky do nedru. Teď oni se nesmí krást ty z nedru, že? A když už tak někde daleko, kam, a ne, vole, tisíc bloků od spawnu, chápeš? Třeba myslím si, že kdyby jsi vzal ty z té fortressky, kterou máš ještě víc na sever od sebe, nebo jak je to směr? Myslím na sever. Ale stejně bych si ho nevzal, ty věci. Já bych si osobně udělal tu farmu v tom nedru, vole. No, teď jo. A nebo týmovou farmu, víš? Ne, farmu v nedru, že jo? Teď normálně to, že jo? Otrvili fungují jako nedru. Peč, vám poběžím týden, jak jsem pomalý s tím spawnerem. Ty vole, a to bylo... Abych tě chránil, ale... Jakub ti dal šupajznu. Jsem lečil do prdele, vole. A dost, klape. A dost, to je dobrý. Už jsem ho vyřešil, v pohodě. No, tak mám druhý problém, vole. Máro. Dobrý, Tak ten už tě schodil, ale. Ale vyřešil jsem ho, Máro! Je ti něco? To obejít. No. Není mu nic, vole! To je jeden. Běžíš dozadu. Tento troll se nám úplně nepovedl, cuky. Náhodou byl super, povedz se nám. Půlka toho trollu byla... Já jsem jediný, kdo udělal svoji práci, ale. No to je pravda, jako no. Půlka toho trollu byla prozkoumávání opuštěného údolí tam, jako. A jako jo, no. Mindfuckování prostě o tom, co vlastně Galactus dělá a co nedělá, kámo. Ano, to je pravda. To je pravda. Kdyby jsi možná stavěl to R v tu chvíli, co jsme se smáli ty díře tam, tak uděláme asi líp, kámo. Asi jo. Otrvíly fungují, ale voda nevoduje. No jo, ale oni otrvíly fungují i s lávou. Sice jsou lávou, trošku pomalejší, ano. Ale fungují i s lávou. Fungujou i s lávou. Galactus byl na streamu, myslíte, že metil Galactus? Takže Galactus podvádza. Hoří mu ten les? Ježíš, a jo. Ty vole, my jsme mu neuhasili les, to jen to nevadí. Kámo, všichni ví, že to, že zapalíte les, je dobrý na zalesňování. No, on to chtěl Mára okysličit půdu trošku. Ano. Tak tam pustil oheň, který to úplně dojebe. Super, že dřevěný kola fungují s lávou, tak ono jako podle mě jako autoři create modu neměli jak jinak nepočítali s tím, že to někdo bude... No, podle mě autoři create modu nepočítali s tím, že to někdo bude. Ono je to záměrně, jsou lávou, aby jsi mohl dělat v nedru věce. Jo, já jsem viděl, že dělají i brány, no, v nedru v tom. Zakryl stopy. To jsme dobře zakryli stopy, no, když vypálíme les. Je to tak, jsme to tam vypálili celý za to. Kamo, jak tam odnesem ten spawn, jak se potřebuje na miner... Já se pojďte teď na tu dynmapu, vole, jak tam hoří. Myslíš, že to bude aktualizovaný? Nevím, ale já tě teď chráním, takže... Hele, Galactus už tam něco dělá, vole. Podle mě už něčí troll. Nevím.
Kašpani, chtěl jsem tam toho dát trošku více, to nám nevyšlo. Ale to až tolik nevadí, abych řekl, že aspoň se s tím nebude to... Kam on si vlastně zachránil prdel tím, že se napojil? Jako jo, no, i tak mu to zabere podle mě takových 20 minutek, vole. Hmm. To dřevo je fakt hrozný, pokud to neděláš strojem. Jako jo, no. Maro, když tak vylezeš to tudy, teď mám někde cestu, já už jsem se jí tady naučil. Já jsem Spider-Man. Jo, a jo, vlastně. Jsem zapomněl. Ale nechceš ten spawner přes... Ne, ono to tam je zničený, tak nic. Já bych hodal na to místo, kde byl prostě. Jo, v pořádku. Já se tady snažím vylíst, abych zjistil, kde byl. Já vím přesně, kde to byl. Bylo. No ty to víš právě, ale... Možná nevím. Já jsem teď nad tebou. Tady někde, podle mě. Jo, ne. Tamhle jo. Ho vidím. Tady. Tamhle, ne? Tady. Ne, počkej. U mě. Já jdu za tebou. Já tě za chvilku najdu. Ty seš v opatro níž, že? Na výšce 77. Jo, seš v opatro níž. Jo, já jsem na tebou, hele. No Adar. Nic. Spawner byl zachráněn. A ano, spawner byl vrácen a počkej. Tohle. Ne, počkej. Jsem chtěl udělat tohle, že jo? Jo, takhle. Dobrá. Tak, ať ví, vole. Počkej, uděláme tej kryt. A Pedro radši utek. Hele, teď už mi ten spawner tady nikdo nesebere. Myslíš, že to nezapálí, ne? To je z nedru dřevo, prostě to nejde zapálit. Já, těžko říct, že to jde zapálit, vole. Prostě, hele, někdo když krade, tak ty si prostě udělal opatření proti tomu. Ano, přesně tak, já jenom dodržuji pravidla serveru. Tak, ještě střechu dělat nebudeme, by se nespawnovali tolik. Právě no. Proč jsi tady nechal tady blok mezeru? Za tu zeď. Proč jsi tady nechal blok mezeru, Máro? Jsi dělal ty vzadu. No já nevím, ale ničit se mi to nechce. No mě taky ne, no. No ní, spawner jsem si vrátil, ale začnu asi používat ten druhý, co je v téhle fortresse. Tak to jsme ho mohli zastavit. To jsme ho mohli zastavit. Tak. A jdou z toho... Počkej, dveře. Podle mě se nejdou dveře. Jdou! Mám je, Máro. Počkej. No a je to. Dobrý, jau! Já bych to takhle nechal. Nejsi tam úplně kamaráčí lidi, vole, v tom. Ale to je podle mě dobrý trest. Kam oni se tam pořád spawnujou? No, tak to je dobře, ne? To ano, ale podle mě ten spawnery bude dost malinkatej. To asi jo, no. Jsi mě zavřel. Počkej, podepisuju se. Proč se nedali jinou barvou? Aby to splývalo, aby se k toho nikdo nevšiml, ať můžu utrlit další dobře. Lidi. Mám to ještě potrhnout? Můžeš, no. Já to potrhnu. Jsme, no tak to už je... Super, vole. Dobrý, tak odteď jsem B jako bouchal, chlapci. No, to je dobrý náhodou. Au. No nic, tě nemají rádi moc. Vyrazíme zpátky. A ty bychom mohli ke Galactusově zeptat se, jak se má. Jen tak jako nezávisle. Ne, to bych právě víš, jako nejsme tady vůbec. Pravda, ty vlastně musíš jít na to, že jo? Je to tak, je to na tak. Na Super Mario nebo na co? Já zrovna musím jít do RPčka, to je náhodička, to se nám to blbě sešlo, co? Ježíš, no, právě. Fakt blbý. To je fakt blbý, no. Já bych ho šel jinak pozdravit. Já bych potřeboval, aby se odpojil kam, až si jdu udělat R. A chceš zpátky to dřevo? Ne, klidně si ho nech. Já ho nechci, ale mě se nelíbí moc. Nějak ne. Spíš ho někdo zálohy, kdyby tě někdo nasral. To je pravda, třeba nějaký Marvex, který mě trolil. Víš co, to dřevo můžeš vrátit, kámo. Ne, já jsem se rozhodl, že si ho nechám vlastně. Vrať mi to. Dobrý, tak. Ne, jak se dostaneš nahoru, nevím? Já nepotřebuji nahoru. Já mám tamhle nether home a já tam prostě dojdu. OK. Já myslím, že to ještě ukončíme u mě. Tam už nejdu, to už je daleko. OK, tak jinak. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí tohle videa, doufám, že se vám to líbilo. Bylo to trošku nepovedené dneska, ale našli jsme viníka našeho trolu. Cuky nám s tím pomohl, chtěl bych jenom říct, že případně, že Galactus sleduje toto video, tak to byl hlavně Galactus, Cuky nápadně ty se krásně zjistí. No jasně! To je škoda, že jsem zrovna vypl natáčení, Cuky, že už nemáš právo. Já streamuju. Já taky. Ume? Ne.
Kámo, ale on když to bude stříhat z toho mýho videa a ty řekneš, že umím potom, co vybrudat tlačení, tak se asi na tvůj stream nepodívá. Asi neprojde, co? Ty vole, já asi nestihnu vylíst, ale. Leakvex? Proč Leakvex? To, že vidíte pár videí, to je v pohodě. Kdyby pár. Nebo jsem líkl něco dalšího? Ne, nelíknul, ne? Ne, teďka, ale sam se tam viděli. To, že, nebaví to, se koupat to, v té hlavě, Máro. To, že vidíte videíka, či to je v pohodě v hlavě? Nvidia, no tak, ale já tady mám videa, kámo, třeba když jsme erpili a zapínal se megafon, víš, já to mám na F9, kámo, a vždycky jsem si zapl megafon tím, že to jako zaplo natáčení najednou. A teď Mára vždycky natáčí na tom, vole. Na čem? Že vždycky natáčíš na streamu, vole. Ale oni mysleli to, že jsem měl zaplou scénu jako plochovou, takže jsem si to jako to dával do druhé složky, víš. Protože já se natáčím na SSDčko a potom se to přetahuju na takový moje jako na hard disk prostě, který má 3 terabajty. A já mám, čekám, když se podíváš na můj hard disk, čum, podívej se na můj stream, jo. Já to nevidím teď, já pospíchám domů, abych mohl za tím Kelvinem, víš. Takže když vydržíš chvilku, tak já ti hned řeknu. Držím. Já se jenom dostanu home, lívnu a půjdu za tím Kelvinkem, ať nemám problémy, znáš to. Oni jsou pak agresivní, ty vole. Porno, jak se točili s Sukim, jo. Čiže to si tam teď, bylo no, taky? Jo, bylo no, bohužel. Ale ty to nevadí, tak to... Tak klikneme, že máme OFko? No to nemůžem. Ty vole, ale přemýšlel jsem, že si ho založím. Fakt. A že tam budu posílat fotky Davíka. Budu dělat, že to jsem já. Kámo, Snoop Dogg měl offer od OFka, kámo. Viděl jsi to? Fakt? Neviděl. Nabídli mu $100 milionů za jednu fotku jeho péra. Aha. A odmítl, že jo? To bych taky asi udělal, no. Odmítl bys to? Ne, kdyby mi to poslali ty kokoté. Tak je pošlu klidně dvě, ty vole. Kámo, Magor, já si myslím, že bych své péro za 2 miliardy prodal. Jaký asi. Jako sorry? Sorry, kámo, ale to je tolik peněz a je mi úplně uprdele, že někdo uvidí moje péro, kámo. Jako sorry, ať se podívá. $100 milionů i v českých klidně, jako za 100 míčů českých bych to asi taky udělal, kámo, je to jenom péro, vole. Každý má péro, z chlapu, většinou, v tomhle jsou už moc ne, ale většina lidí má péro, že jo. Ale Máro, já bych ho tam poslal v tom stavu nepřipraven, takzvaně. Ne, abych ho tam poslal připravený, to by aspoň. To prdel jak svině náhodou. Kámo, tak bys mohl prostě napodit předtím a potom, vole. Takže pesík mi ty jenom napsal, to bys ho tam poslal ze všech úhlů, ne ty vole. Kamu za ty prachy? Za ty prachy bych ho i 3D naskinoval, jebe ti vole. Ach jo. Kamu sorry, za 2 miliardy. Kamu, já jsem prodej na kurvek piče, já ti to řeknu na rovinu, kamu, abych zabezpečil svoji rodinu, kamu, jako sorry. Za 2 miliardy udělám cokoliv, vole. To by zabezpečil všechno, ty debile. Bys měl klid v duši, ty volej. Kámo, úplně by bylo uprdele, že prostě lidi by si dělali prdel z mýho malého péra, kámo. Já bych si žil prostě, kámo, úplně v šilu, víš co? To z mýho malého péra by si prdel nedělali, protože bych na něj dal nálepku, vole, 100 tisíc kokoti. 100 milionů, vole. Nebo 100 milionů, vole. Kámo, víš co nejlepší? Teď kámo, ježi, on ti dají 100, ale 100 milionů dolarů, kámo, to je prostě třeba 22 miliardy českých, že jo? No, to by si zužíval. Pičo, hochu. Víš, jaký krásný barák by si z toho měl. Pojď se podívat ke mně. Na stream. Hej, čete, neměl jsem náhodou celý natáčení tuhle webku? Místo týdle? Kámo, já jsem se vás odpojil, bo já jsem myslel, že jsme na TSku. A jo. Nic, Máro, mizím, no, myslel, jo. Když tak... To já ti to ukážu, běž do prdela. No, já, vole, no, pospíchám, prostě. Dobrý, znáš to. Dobrý, pohodě, pá. Jez, hele, a když tak večer ti napíšu, ať rozjedem kolejáky. Mhm. Dobré, zatím se má chlape. Čus! Ahoj. Čete, čumte, já mám prostě Dčko, to je 3 terabajto, já mám dojichovat jenom na videa, tady mám prostě... ono se to nemenuje videa, ale videa, jo, ale... Chápeš? To bych poznal. Videa. Videa. A tady mám všechno, no. A teď jsem z toho mazal 2 terabajty. Nabím, teď jsem nabil.
Když jsem dokonce nějakým CSku večer, nevím, netuším. Opravdu netuším. Tak, ok. Pojďme nachystat ty koleje pro Cukyho. To je teďkom prioritní, protože to bychom mohli udělat, mohli bychom mít další videjko teoreticky z toho. Já nevím, jestli si to nechce claimnout potom Moon jako videjko, ale asi můžeme udělat oba klidně, to mě jako moc netrápí. Pojďme uložit to dřevo žlutý, který máme. To už asi nebudeme úplně nutně potřebovat. A než se vrátí Cuky, což bude asi hodinka, tak pojďme udělat... Songy, jo, so... Oh, chat! Tak proč se něco... Oh, to radši nechci slyšet. Pozdě. Již jsem se dal do tance. Jak začneme, už nepřestaneme. Umpa, lumpa, dupity tam. Šesmutný příběh pro vás teď mám. Umpa, lumpa, dupity šťuch. Ve vašem zájmu je popřát vysluch. V mé vlasti je dosti úrodná prst. Šelbobu tam rodí se vždy jen hrst. Já měl tu úrodu pohlídat líp. Ty přišel se a vše nám štíp. Tak proč jsi něco neřekl? Možná jsem trochu klimnul. Umpa, lumpa, dugalita. Za trestem skončil ve vyhnanství. Světem mám se zabrloukat. Než krajanům splatím tě na tisíckrát. Tisíckrát? To si děláte srandu. Opakuji. Vše na tisíckrát. Umpa, lumpa, tupitý tí, já druhou třídou... Ten cukr, to je v píči, no. První třídou cestuji já, tak to každý umpa, lumpa dělá. To bylo titulku, jaký dobrý. Umpa, lumpa, dupitý tam, já pro vás krátký bonus teď mám. Posečkejte v sedadlech dál, na umpa lumpský poslední vál. A Bakus došel šťastně domů, božka na flek, lodka k telefonu. Můžeme, no, ale ne. Který se vrátil na svůj... Čete mně přijde, že úplně jedno, jestli zaplá čokoláda nebo nána, protože ono to vždycky jede dolů, ten cukr. A podle mě to nebude jezdit semka ten cukr, protože ten funo ho bude brát dřív, že jo? Ahoj, jen se zeptám, budeš doplňovat playlist na Spotify M2TV? Budu ještě, určitě, určitě, ale mám teď poměrně omezený čas. A kolik tam máme jakom songu v tom playlistu? 102, to je s tím v pohodě. 2023 mám jenom 88 třeba. Takže bych řekl, že s tím docela v pohodě. 415 lajků tam mám, holy shit. No počkej, mě zajímá, jestli ten cukr chodí semka. Ten mapa u Galactuse. Hele, už se aktualizovala. Myslíte, že má nervy? Jde se, prosím. To já nemám zaplý Discord ani. Potřebuji vidět, jestli ten cukr jede, vole. Ty včely musíme začít řešit, no. Ach jo. Já přemýšlím, jak uděláme ty včely, my potřebujeme úly, že jo? Se budu blbě získávat, potřebujeme silk touch. Kde je dobrý koukozů na streamu, jsem Nedimu ve 4 ráno? Já jsem šel spinkat brzo docela, pak jsem mohl usnout, ale neposlal jsem Nedimu nic moc dneska. Další patro, to je debilní další patro, se mi nechce dělat. Mně přijde, že to nic nedělá. Čum? A už? Vidíš? A jde to dolů. Takže ono to nejde do čokoládky. Ale ty čokoládky mám docela raketu. A nevím, jak je to možný. O můj bože! Drago, děkuji za trénu, pane. I kissed the girl. Pojďme asi udělat tu farmu. Farmu na to, na včely.
Ty Uli můžeš jít do ruky, můžeš, ale co se blbě přesouváš, jo, trošku jdeme s letačem. Hele, takže mi potřebujeme sugar. A ten se dělá teda... Jo, on se dá automatizovat takto. A mě zajímá jedna věc, že tam. Honey. Dobrý, vypadá i lahvička, to je dobrý. Jak se píše úl? Jak je anglický úl? Chat. Jak je anglický úl? Beehive, už vím. Bee nest, beehive. Nezonopium? Nevím, nikdy jsem neskoušel. No, spíš grás tady dáme, ať to hezčí. Takhle. A v tom budou včely, ne, chat? Takže potřebuješ i kytičky. Než jdeme pouze, jak to zavím, my jsme koukali. Jako my v každém případě potřebujeme honey battle. Tam jako není jinačí možnost, že jo? Až jdeme tam, se dejte, by měli se zabydlet. Night, že jo? Night. Yes, tak se zabydlí. Jsou všude. Ne. A měli by se zabydlet, ne, ty ostatní? Jo, už chodí bydlet. Neříkám, že jsem to pořádně střízlivej, ale nejsem jako vy... Marvek, si mám otázku. Je malostranská na malý strane? Máte však tom vědět? Asi ne, ne? Ok, chyták, no, co já vím. Hlavně opilovávaj, to je důležitý. Měli by dělat teda med. A my ten med z toho potřebujeme jak dostat. A já přemýšlím... Jak to udělat přes skryt mod? Takže deployery asi potřebujeme, ne?
Ještě tam ninja nejmet. Jo, to je na bok. Aha. Je okej. Okay. No, to se nám trošku usnadní. Myslím, že můžeš napojit pipe na beehive, fakt. Počkej, tak jestli to jde, tak to bude super. Tak, hodíme tady fluid tank. Vem takhle zatím, ať to vyzkoušíme. To už je nějaký med. Tam musí být těch pět toho medu, aby jsme to mohli vzít s tama. Tady zkusím vzít glass. A je tady med. Ne, nemůžu ještě vzít, takže musíme počkat, že jo. Jsem ti to na mes psala, ale nic XD. Jdu na to. Je potřeba, aby to opilovali, že? Ale tři. Jsem chvilku počkat, jestli to bude fungovat takhle, to bude super. Jestli to bude fungovat takhle, tak my můžeme udělat tohle, že jo? Jednoduše. Jako mělo by to takhle fungovat. S tím je to empty. Tady jsou tři. Po většinu. Runtix si vypadá, že funguje na to, že je to rychlejší trošku. Ale... potom budem potřebovat... create. Budem potřebovat... spout. Už vím, spout. Depot. My to můžete hodíme zatím píči. Takhle. To povede druhá trubka, že jo? Tak. To je jedno, jak rychle to pojede asi. Tak a tady budeme potřebovat šafty a páse. Tak. Tady budeme potřebovat funnel. Mechanical crafter.
Kurva. Budeme potřebovat kokvíl. Kokvíl vezmeme tady. Tady hodíme asi pás pod to zás, třeba takhle. Tady to potom zkusím opravit, pojďme jenom zkusit, jestli bude fungovat takhle. To je asi prioritně, aby to aspoň začalo fungovat a potom to upravím podle potřeb, že jo. Tak. A z toho půjde teda cukr a půjde z toho lahvička, takže cukr půjde na jednu stranu. Cukr může jít tady, dejme tomu. Takhle. Sugar. A zbytek půjde... Tady? Dobrý. On to musí napřímo, že? Žena psala do chatu. Co psala žena do chatu? Jo, počkej. Takhle. Ale co by to mělo lítat v tom případě? Tak, to by mělo fungovat, ne? Ptala se, od čeho máš mobil? Od kam pracuji do píči, tak mám asi položený jinde. Lol. Jsou otázky debilní. Ok, takže... Hele, už je tady med? Nice, ok. Tak jo, zkusíme tady glass bottles. Glass bottle, tak. Ještě jednou. A tady máme glass bottles. Okay, pojďme tady trošku předělat. Takže takhle by to mělo fungovat, či? A můžu dát takhle funnel? Nebo ne? Bude takhle funnel? No však funnel. Myslím, že zase ročivně o nízkou mě nezajímá, hele tyhle keci si fakt nenechám, nevěte, že máš bandu zítra. Ale to píči. Kurva, něco jsem prvé všimla. Dobrý. Tak. Okay. Tak. Tady cukr, tady zbytek. A tady bude zase ten vejt ejector. Možná takhle to bude fungovat, jo. Takže, glass.
Jo. Chyjo, vole. Wait, what? Cože? Co se tady stalo? Ušel Matt. Kámo. Teď by se to mělo plnit a mělo by to snad letět dobře. Yes. Proč jsem letěl cukr? Kurva. No ten cukr nám to takhle rozbije, že? To mi nepřijde jako moc efektivní farma, upřímně. Spojím na ten telefon. Efektivně musím hodně včel, potřebuju. Jak se dělá Beehive? Beehive. Taky z honeycombu, takže to máš nůžkama, že jo, honeycombe. Tohle je taky problém. Víc všel to chce, 100%, ne? Jak to uděláme? To je problém, že ty lahvičky, vole, si budou kurvit, jo? Tady to bude chtít duše vymyslet jinak, ale... Včelí panelák. A i ten vol na lahve, to je v pohodě, to když jak uděláme, já přemýšlím, jak to udělat efektivně. Podíváme se na nějaký tutoriál, jak to udělat efektivnější chat. Create mod. Bee farm. Co je honey apple? Tento má 420, bude dobrý určitě. Thank you.
Tak jsme zjistili hovno. Takže si musíme poradit sami chat. Především to je nejefektivněji. To se jako startovní verze asi dobrý. Knovíry proti Sugar Cane farmě. Jako upřímně ani nevím, jako my jsme chtěli prostě jinačí farmu. Jako napadá mě to udělat takhle. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10, 9, 8, takhle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takhle, že by to bylo, víš? Musíme zkusit tu efektivitu prostě nějak vymyslet, no. Dva bloky vysoké úly, to taky dá? Jako takhle? A to tam nevezmeme pipou, ne? My jsme museli brát takhle. Můžeme to zkusit. Takhle, že by to bylo, chat? Takže musí tři včely a každá má jednu kytku. Takže každá včela jde na jednu kytku? Takže jeden úl na tři kytky potřebujeme, jo, chat? O můj bože! Takže tato verze je na hovno, v tom případě. Takže my bychom potřebovali tohle. Takhle. Zase dva. Takhle. Takže takhle bychom to potřebovali udělat, jo? Aby to bylo nejefektivnější. Takže takhle my to potřebujeme, jo, chat? Takhle. Tohle je efektivní. OK.
A modrý kytky si říkali, že tyhle. A pak tady další patro. Takhle je to jako nejefektivnější. Tohle půjde do těch trubek dolů, nebo ne? Přes ten beehive. Asi ne, že? Jenom aby nám to nedělal nějaký problém. A tady zase patro. Dejme tomu, že uděláme 3 patra. Ty trubky asi dáme stejně jinak potom. Tu čili panelák, tak čili panelák je v pohodě. Tak a na každou vrstvu, my budeme potřebovat docela dost včel, že jo? 4, 8, 12, takže 36 včel na každou, na každý patro, jo? To bude taky úle docela. Takhle. Teď potřebujeme teda včele, který naházíme jako do každého toho patra, že jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Vadí tohle vůbec? Přímo dolů můžeš dát? Ne. A takhle půjdou rovnou do uloučet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. To je jedno, jedna vrstva. Oni se tam nedostanou jako? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
Tak mělo by to být všechno, ne?
Takže takto. Ještě takto? Ups. Vidíme, jestli to bude fungovat takhle. Vidíme, jestli to bude fungovat teda. Následně tak to prostě vyvedem... kudy. To jsou hrozně písíčka ty všely. No. Dejme tomu, že bychom to vyvedli takto. Tady hodili pumpu. Tady to napojili. No možná to ještě napojit nebudu. Chci vidět, jestli se bude plnit vůbec. To je jako základ. A tady by byl ten, že jo. Jak se jmenuje chat, ta věc? Tadle věc. Spout, no jasně, jsem kokot. Nebude spout. Nebude depot. No tomu, že to bude takhle. Nahoru dáme ještě ten, nahoru dáme ještě shoot. Stačí klasický.
Tak. No, ideálně. Kdyby tady byl zase shoot. Mechanical crafter. Můžu teda takhle? No. Do shootu bude chodit jenom Hany. Tak to. Glas tady. Tady to asi nevystřelíme nahoru, že? Mám lepší nápad, chat. Jako letělo. Co takhle, če, když to uděláme? Yes! S tím pár laviček, jo, to je v pohodě. Že tady funguje tak na kokot? To by fungovalo normálně, ne?
Vím, jak to vyřešit. Možná. Nám došel meduš? Yes, takhle to funguje, ok. On to musí taky potím ten pas, že jo? Třiž by vzpomně si, bude to tam jít ze zhora. Zabere, podle mě. 4/5, uvidíme. Měl by to sebrat ten med ze zhora úplně v pohodě. Je, kurva. Kostek hlavíček je úplně v pohodě, že jo, to jako nemusíme ani řešit. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ne, musíte brát všechny. Nula, nula, no jasně, bere to obě. Tady to bere obě a tady by to mělo brát i tuhle, no. Jo, bere to všechny v pohodě, čet, bere to všechny v klidu. Ono to má dosah jestli 8 nebo 16 a obě vychází, že jo. Tady máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus 1, plus 2, jako teoreticky by to nemusel brát tuhle, ale bere to, takže v pohodě. 16 bloků, prý to bere, úplně v pohodě, čet, úplně v pohodě. Otázka je, kolik to bude generovat teda. Na tom záleží teďkom, že jo? To je vela včel? No je to dost včel, ale tak jako potřebujeme to mít efektivní, že jo? Jako podle mě tento počet včel, tak jako pohodně na to, aby to něco vygenerovalo. No hele, máme tady 228 cukru, 28, a je 17,27, jo? Mám tick speed, ale nepřijde mi, že by ten tick speed něco dělal, upřímně teda. Co jsou ty jablíčka vůbec, ty zlatý, vole, ty medový? To přidává 4 hungry do konce. Honey apple. Apple cider? Čili uděláme si potom ještě apple cidery? Kamo, to je alkohol, ne? Cider. Apple cider. Kurva. Jenom jak se to kraftí. Jsi dělá apple cider, chat? Jste 91 za 2 minuty.
No mají těch speedy 20, ne? What is default random tick speed? Aha, takže 3. Takže 3 máte pravdu. Takže 3 je default, je zvláštní. 20 za 2 minuty je dosačující, ne? Tu máme 20 blazkejků za 2 minuty, to je v pohodě jako kot. Uvidíme, hele, tak dáme to ještě jednou. Jak bude 17.30? Máme 339. Ty rukule včely chyby neměly by. Hele, jako podle mě to generuje docela dostatek, ne, chat? A mě dnes si nebude vydávat cokr nebo, jo. Já nevím, tak se to udělat tu Sugar Game Farmu na to, já nevím, chat. Ale včelí farmu bych stejně do budoucna udělal na medík, ne? Třeba menší jenom. Se podívám na Discord. Farma na pivo lepší, ale pivo tady nejde, že jo, takže jako cider je to jediný, co můžu udělat, a cider je v pohodě, ne? Kdo se tady dělají tyhle si dvě? Cider se dělá v cooking podu. Co potřebujeme na apple cider, chat? Umřela. To nejde otevřít, že? Apple cider crafting. Jo. Jak se bude zebot? Dobrý, jak to nějakou reklamu jebnu. No, takže cookade pot potřebujem apple, sugar a glass bottle. Cukr a jablíčka, okej, okay. To je v pohodě docela.
Mám to zkusit zpomalit tu Sugar Cane Farm, myslíte, že to bude efektivnější? Konže jsem unavený jak svině, nejsem unavený, jsem nasaraný, protože mě Nicky hrotí. Já si nemyslím, že to má vliv na ten růž Sugar Cane totiž. Protože ono se to nechová jako pevný blok, že, ale jako konstrukce, ale můžeme to zkusit, třeba jo. Zkus to, no zkusíme to. A asi to děláme přes Waterwheel, ne? To bude asi nejjednodušší způsob, jak to vyzkoušet, či? To bude asi nejjednodušší způsob, chat. Kdyby se kila, kilo tu, je tu kilo. Dopadlo Sugar, Double Patrol Sugar Game Farmé, jako teoreticky je to jaký řešení, že potom, ale možná jsem si mohl vzít vodu. Kdyby jde pořád desperáda, nevím, není ohlášený, to neřeším já, že jo. My jsem se jenom jako kouknout jako duch asi, nevím. Buď to si vezmeme postavu a budeme tam jako reálně jako postava. A nebo si zařídíme noclip a budeme tam v noclipu a budeme koukat na ten pohřeb. Což ten noclip by byl asi lepší. Bych osobně řekl. A to záleží, jestli mi kluci schválí na velo onku noclip, že jo? To jako... Píči more! Tak já jsem kok. Nemám wrench? Já u sebe nemám wrench, kde je, jako? Funguje to nebo ne, co myslíte? No tady na druhou stranu! Do prdele! Myslím, že to je efektivnější, no. Nepřijde mi to výkonnější.
Jako druhý patro by teoreticky šlo udělat. A na to, abychom udělali druhý patro, potřebujeme hodně cukru, že jo? Nebo sugar cane, respektive. Protože teoreticky my můžeme udělat tohle chat se škurkejnama. Což by taky mohlo být pěkný content na YouTube. Sugar. Kábel třeba to jedno. Glue. Creative motor. Shaft. A potřebujeme ten, že jo. Mechanical bearing. Tak. My co můžeme udělat, čo tam? Tak je... Teď to udělám úplně na piču, ale to je jedno. Takhle jenom kousek uděláme. My můžeme totiž to. Udělat tady jedno patro. Tady to. Tady bude jakoby to, podlaha. A tady může být druhý patro, že jo? To znamená, že tady budou zase ty. To je hlavně to nevyteče. Jo, tady budou další. A musím to být propojený takhle v té jedný, že jo? To znamená, že tady to bude zás, že jo? Ne, to jsme chtěli vykrást my, vole! Sváku! Hej, byl bych hlapy. Na jakou stranu se to točí? Na tuhle. Okay. Chápete ten můj point, jak to může být udělaný, ne? Chápete ten point chat? A takhle by to fungovalo, že jo? Že by to bylo taky napatrovaný. Ono sugar caney rostou na hlíně, ne? Takže by to mohlo být ještě menší teoreticky, či? Co když tady dáme pryč tohle? Vadí to něčemu? Možná tomu růstu to bude vadit, ale počkej. Kdybych tady měl dirt. Takhle. A tady dal vodu. Takhle by to nevadilo ničemu, ne? Chápeš ten pointčeta? Sugar cane. What is faster? Čete, prej to roste stejně. Prej to roste úplně stejně, jestli je to na dirtu, nebo na hlíně, nebo na blátě.
Nemluvím. Jak můžeš lepilon, mě zničíš levem. Takže použijem dirt místo toho. A použijem sleby teda. Já, dřevěný to jedno. A vyřeší, no ne? A díky tomu to může být takhle dva bloky vysoký, že jo? Matelníku se staví tu pane. To budu máš špatně, to je jenom ukázka. To je jenom ukázka. Nebudu to v kreativu stavit do kolečka, než je to ukázka, jak to bude vysoký, vy kokoti. Proč... Jako 4 patra můžeme dělat, no, v Sugar King Farmě, actually. Čtyři, pět patr můžeme dělat v tom. Ne, to jsme chtěli vykrást my, vole. To si si bude velký nebo RPčko, nevím, maturín, nevím, RPčko asi, jo. Takhle se bavit s otcem dítěte, co to je za dobu? Cože? Já dávám subchat, bavit se úplně mrdlý. Tak, dneska bude subchat. Můžeme to zrychlit dvojnásobně, no, vidíme. Na 20 to hodíme. Proč to neroste? A už, jo, roste to dobrý, akorát je to málo, takže pomaličku to roste. Kdo mi psal? Já jsem Killovi napsal. Skýpě ti kouzeky pro Killa, pane. Píčo, lajkinín, vole. Jako podle mě to bude efektivnější, než ta včelí farma, no. They have given 11 gift subs in the channel. Ale včelí farmu bych chtěl udělat, budu snad 100 pro. Ale efektivní tohle bude asi priorita.
Beauty farma na včely, what the fuck? A když budeme dělat včelí farmu, kde bude stačit asi jedno patro. Chromíčku, děkuji za drina, pane. Welcome, welcome, welcome in the hood, bro. Já hle, funguje to, to je důležitý. A kolik pater my tady můžeme, jsme schopni teda udělat, čata? Kolik pater jsme schopni tady udělat? Dobrý. Tady je první, dva bloky a bude... Tři bloky na patro je vlastně, že jo? Že máš jeden blok, kde to roste, druhý, třetí blok, kde jsou sklízy a pak další, takže tři bloky na patro. To znamená jeden, dva, tři, jeden, dva, tři, jeden, dva, tři, jeden, dva, tři. Tak šest pater tady můžem dát, ne? Že tady to může, ty patra na tímhle může být o blok menší, že jo? To jako nedělá takový problém. Rata je s vodou, no však vodu jsme vyřešili na tom singlu, vole. Vodu jsme vyřešili kilo... Takhle máme slaby daný. Takhle jsou ty slaby a tím pádem jsme to zredukovali o jeden blok, že jo, tu výšku té farmy. Aby to bylo efektivnější na... v rámci jako výšky. Fenix, děkuji za gifted, pane. Takže díky tomu, že tam jsou ty slaby, tak můžeme mít tři bloky. Ale menší než tři bloky už to nepůjde. Jako se to poslal, kdy to došlo. Tady dole nemáme ty slaby, to je zbytečný, že jo, ale tady už budou prostě slaby a tím pádem můžeme udělat těch pater, možná jak o dvě patra výziky to můžeme udělat, že jo. Takže, myslím, jak vždycky seká, než se to napojí na tohle. A odseklo se to zrovna. Dobrý. Kešpaně to nám prostě nestačí, čete, no, bohužel to musíme prostě zvětšit. A asi bych to obestavil potom sklem nějak, ať to tady nějak hezky vypadá, možná nějak barevným sklem. Ať to tady nějak hezky vypadá. Produkce vajíček je až moc vysoká, ale s tím nevím, co jako budeme dělat. To jako, to tam jde tisícovka každou hodinu nahoru, vole. A blazecakey, hele, blazecakey se jako generují furt, jako jdou do plusu, což je jako pozitivní. Jako nám tady obojí do plusu, ale fakt jako pomaličku, že jo. On jako ten cukr z nějakého důvodu stíhá jak čokoládu, tak i blaze. A nám možná vyjde i to udělat jako do podzemí, přímě tu farmu. Protože... tady máme na to prostor. To by možná taky vyšlo, ale to nevím. Míchiny vajíčka, my asi z vajíček tam moc neuděláme, ne? Je, raw pasta. Pancake, jasně. Oh! Tak to chci čet! Ty vole, na den díku vzdání, úplně ideál. Hej, my si můžeme dělat volský voka. Na campfireu si můžeme dělat volský voko. Nebo v peci. Kdybych se chtěl na svůj hashtag reklama stream, okej, okej. Enjoy, enjoy kloušku. Já bych to chtěl o blok větší, jo, škoda, že to nebere, ale nám už to tady překáželo a zježilo by to rozdíl. Jako aspoň tady máme generaci nějak jako sugaru, který potom můžeme využít na vrchní část, že jo. Takže budeme potřebovat dost hlíny, čet, dle mýho názoru. Pojďme si poděkovat za sabíka u Tomr, když se natáčel, je teďkom smutný člověk. Tomr, děkuji za sabíka, pane, pardon. My když natáčíme, tak já si moc nevšímám těch sabů, vždycky musíte vydržet, než dotočíme.
Že pak na to občas zapomenu, takže je fakt jako lepší podporovat, když streamu a ne když natáčím, jakoby. Chápete? It's better than. Easier story, let's begin. Jak jsme na tom zlínu? Máme dost zlí, ne? Blbě jsme na tom zlínu. Dá se lína nějak to, kraftit? Jo, napíšu hlína, že jo, to dává smysl, Maro. Nedá, jo. To je na prd. Žádost o zprávě. Čau, Maro. Ahoj. Ignorovat, tak. Pardon. Ha? Kam jsem to položil? Ha? Kdyby stroj do akce, no jo, ale kdy budeme jako strojem těžit? To bych chtěl prostě úplně nějaký neutrální místo, někdo úplně prdeli. Fenix, díku za gifted, pane. Potržítko exe 1 gifted a tyr jedněch sub to L1 mou spot. Já nevím, kde nikdo nebydlí a kdyby nevadilo zrujovat trošku to. Co je tohle? Jako to bych chtěl někam do těchhle krajů pro hlínu. Tady je to Brutus, jo. To je můj fortress tohle. Jo, to je možný, no. Ale tam někdo udělal ten portál, takže to jsme nevygenerovali my, či? Minus 7. Jo, to bude ono. Ale to jsem nevygeneroval já, ten portál už tam někdo dal předtím, chat. No, ano, ale ten portál už tam byl. Jako to jsem nemohl vygenerovat já, ten chunk, ne? Kao, co kdybyste si tady udělali M-ko z těch chunků? Vygenerujeme se tady M-ko na boku? Samozřejmě jako Mindra, ne Marvex. No ale za ten portál fakt nemůžu jáčet. Jinak zítra. Zítra hlídám ráno malýho, protože Niky půjde k doktorovi, protože má v piči ruku. A jak se vrátím, tak bych dal možná tu, ne? Benzínku zas, chat. Já už ji odkládám snad týden, že si chci zahrát tu benzínku, tak bychom ji zítra mohli konečně dát, co myslíte? Protože zítra si moc spánku nepobydem. A tak bych dal hned, jak se vrátím, možná budete ještě sice ve škole, ale aspoň si do toho více užijete potom to YouTube video, které následně vyjde z toho. Fenix, díky za kvíty Proxia. Mrkneme na RPčko, jestli někdo RP, vole, z naší frakce.